Tady mám nějakou příštou střelu vypálit, ne? Vezmeš. No tak to máš tak na půl kilometru, ne, co tady lítá, vole. Dobré, ale víš, proč vyvažit půl, vole. Tak to je za výsledek. To by mohl za výsledek. Sedět v tanku, dej se dávno po strany. Jak ty lístky jsou úplně prohlé. Vypadá, že tě asi prý, co?